Výstavba rozhledny a rekonstrukce zámku, to jsou stěžejní investice Tachova pro letošní rok. Akcí má však město naplánováno daleko víc. Některé už jsou v současné době ukončené, další by měly začít doslova každým dnem. Kromě těch investic, které se zmiňovala, tak se letos město zaměřilo ve velké míře na opravy komunikací a chodníků schodišť. Z akcí už hotových zmiňme například rekonstrukci povrchů v ulicích Školní a Jungmanova, kompletní opravu schodišť v ulicích Hornická a Zárečná či opravu chodníků na sídlišti Rapotínská. No a vzhledem k výběrovým řízením a tak, jak to postupuje, tak v současné době se takové ty větší akce budou zahajovat. Do této kategorie určitě patří chystané úpravy před základní školou Zárečná. Vzhledem k tomu, jak tam doprava vypadá nebo vypadala v předchozích letech, tak jsme tam nebo vybudujeme tam malý kruhový objezd. Upravíme tam chodníky a bude provedená částečně oprava povrchu té komunikace a bude vybudován ve ulici Štadrucká záliv pro autobusy. Po dlouhodobých přípravách začne výstavba nového chodníku v části ulice Prokopa Velikého a také v místní části Oldřichov. No a v současné době, vzhledem k tomu, že jsme uspěli v, zase v nějakých dotačních řízeních, tak připravujeme kompletní rekonstrukci Štadrocké ulice a kompletní rekonstrukci sadové ulice. U obou těchto akcí je v podstatě jisté, že jejich realizace se přehoupne i do příštího roku. Kompletně hotovo však musí být do jeho poloviny. Další investice se týkají například veřejného osvětlení. Město, protože má ve zprávě veřejné osvětlení, no tak postupně se snažíme ta veřejná, nebo ty části toho veřejného osvětlení, které dožívají, tak je postupně rekonstruovat, měnit. Letos se dělala ulice na výsluní kompletně. Úpravy v městské památkové zóně památníku na Vysoké nebo modernizace psího útulku, i tyto investice zahrnuje letošní seznam. Konkrétně v útulku se buduje nová karanténa. Tak, aby odpovídala teda požadavkům, požadavkům útulku, protože ten útulek prostě běží a, a neustále se rozrůstá ta jeho činnost. No a musí to vyhovat všem parametrům, které. Na které, se, které jsou kladeny na toto zařízení, takže prostě teďka tam doděláváme, doděláváme karanténu a příjem. Postupně už se samozřejmě připravují i investiční plány na příští rok. Podle Pavla Blumy bude hodně záležet na dotacích. V každém případě stěžejní akcí bude zateplení školy zárečná. Kde teda už víme, že tu dotaci máme, takže v současné době probíhá výběrový řízení, bohužel už zase druhé. Takže se nám to zase protahuje, nicméně prostě věříme, že to příští rok dáme dohromady tak, aby to fungovalo tak, jak má.